Dobrý den, vážení diváci, vítejte u 140. pevního dílu. Je 2 hodiny 30 minut a Hamáček právě začal uplatňovat své maoistické sledovací metody v praxi. Jiří Černohorský začal hledat své auto a Jirka vám teď něco řekne. Na Stodulkách je veliký problém, co se týče parkování všeobecně. To se nebavím o tom, že dneska tady je silnice, která je opravována zase tím skvělým tempem, jak to známe, kde je zhruba nějakých 40, možná 50, 60, já nevím, parkovacích víc. Míst, možná i víc. Prostě dneska není k dispozici, takže auta parkujou na Stodulkách, kde se dá, v druhé řadě, v křižovatkách. Parkujou na trávníku, parkujou na chodníku, na přechodu, parkujou v křižovatce a parkujou samozřejmě v druhé řadě. Jak třeba stojí tady tohle auto. A to je moc zajímavý. Protože předtím to, za tímhle s tím autem, teďka jak stojíme, jsem měl já auto v druhé řadě a všechny auta jsou v pořádku a jenom auto Černohorského odtáhli. Takže jo? Když se podíváte na to auto, zaměř mi ten Hyundai. Ano, už bylo. Tak vidíte krásnou věc. Hyundai. Asia Cuisine se neodtahuje. Uvidíme za chvilku, jestli patří asijskému podnikateli. No každopádně prostě odtáhli mě auto. Jiří Černohorský, jeho jediný občan aktivní, Hamáček ho sleduje, Biska ho sleduje a vás to čeká taky, až vás začnou sledovat. Kdo budete aktivní, budete terčem takovýchto drobných útoků, jako je odtažení auta za drobný přestupek, který nemůžete vyřešit jinak, protože vaši politici bohužel nechápou to, že je třeba mít parkovací místa. A na Stodulkách, jak jsem řekl, tady když si projdete, tak je naprosto běžnou praxí, že tady parkujete v druhé řadě, necháte vyhozený kvál, nemáte auto zabržděný, já jsem si ho zabezpečil, aby se náhodou nerozjelo, že jsem si pod kolo dal jsem si pod kolo kámen, aby říkám, auto se nerozjelo, takže nebyl problém ten kámen udělat a to auto potlačit. Policista mě samozřejmě na to odpověděl, než že jsem stál v křižovatce, tak jsem řekl, že jsem v křižovatce nestál, pak že teda pardon a že teda přijeli prý na udání. Já říkám, ale to auto se pro boha dalo normálně posunout a on je argumentoval tím, že co kdyby to byla 50-kilová ženská, že Ford Mondeo asi neodtlačí. No v každém případě, když policisté odtáhli jedno auto, tak jenom v této ulici jich takto parkuje tak asi 100. Tak celá pražská zásahovka by tady teďko měla být a odtahovat jedno auto za druhé. A celý problém bude v tom, že Jirka právě nahrával rozhovor pro Russia 24, ve kterém se omlouval za události spojené s pomníkem Koněva. A tady se má odstraňovat pomník Koněva za to, že to je jakýsi komunistický stalinista, tak tento komunistický stalinista Koněv se například osobně zasadil o to, že byl z vězení propuštěn velitel Tobruckých krys generál Klapálek, který bojoval v anglické uniformě proti fašistům a komunistům se nelíbil, tak ho zavřeli. Tak tenhle ten maršál Koněv, krom toho, že osvobodil Osvětim, osvobodil Prahu, tak ještě také, když byl velitel Tobruckých krys, český hrdina Klapálek, komunisty zavřen, tak se zasadil za jeho propuštění. Ten strašný maršál Koněv. Takže je třeba teďko odstranit jeho památku, protože neomarxisté nelibě nesou, že tento ruský hrdina se zasazoval za osvobozování v anglické armádě bojujících českých vlastenců proti fašismu. Takže Jirkovi je třeba se mstít. Ano. A krýt prohřešky starosty místního ve Stodulkách. Davida Vodrášky. ODS. Tak. Brzo se podíváme na jeho minulost důkladně, aby jsme zjistili, co je to za ptáčka, protože ten se domnívá, že naplňováním volebního programu je uzavíráním parkovacích míst. Tady třeba toto konkrétní parkovací místo je uzavřeno už skoro 3 týdny a je tam odstraněno asi 80 parkovacích míst. S tím, že samozřejmě tam lidi normálně jezdí a parkují, protože tam jezdí i domů. Jo. Tak, a můžete se dál tady podívat. Já tady podotknu ještě jednu věc, co se týče těch odtahování těch vozidel. Tak na Barandově, tomu asi 10 let, tak když jsem sám zavolal policii, když mi tam blokoval pán,
vlastně parkoviště, když jsem byl ještě jako úplně ne v tom jako zběhlej, když jsem to nevěděl, jestli ty věci dějí, to je díl, to je už 15 let, tak mi policista mě v podstatě vynadal a řekl mi, tak proč si to auto neotáhnete, proč nás s tím otravujete. No tak tady prostě neřekl pánovi, proč si to auto neotáhnete, proč nás s tím otravujete, prostě ho sebrali, aby Jirkovi Černohorským naučili 2,5 tisíce za otah nebo za kolik. To se ještě dozvíme, ještě tam s pánovem budeme mluvit i s kamerou. Jo. No a teď vám Hamáček zavede ty svý chytý kamej, takže kdo se nebudete líbit Hamáčkovi, tak se Hamáčková chytá kamera na vás zaměří a když spácháte drobný přestupek, jakože nebudete mít kde zaparkovat, tak vám odtáhnou auto. Tak to je a další konkrétní důkaz, protože... Tady se podíváme, jo, tady je. Vozidlo před přechodem nesmí v křižovatce. Další vozidlo před přechodem nesmí. Tady taky. Dokonce v protisměru. Další vozidlo zase před přechodem. Další tamhle vozidlo, hele, vozidlo na trávníku, úplně v pohodě. Tady plno prostě lidí, tady přesně s odbržděnými vozidly, je tady tři prdele, já nevím, jestli 50, až tam dozadu, kam vidím, nic se neděje. Ale zrovna nějakou čirou náhodou Jirkovi Černohorským otáhnou auto, protože nějaký ocas údajně nemohl odjet, protože byl línej si popostrčit auto. To nebyl žádný ocas, Jirka Černohorský podle mých zkušeností bude mít v autě štěnici, takže si policajti zaměřili, že parkuje v druhé řadě a už ho odtáhli. Tak tohle vás čeká, až Hamáček zavede svůj maoistický totalitácký sledovací špiclovací systém. Mimochodem v Číně ty auta už ty lidi ani nemají. Jo? Ty nemají ten svůj sociální kredit na to, aby vůbec si auto mohli pořídit. Tam už je to na jiném levelu. Nebudete mít. Hamáček zřejmě vyřeší parkování na sídlištích a v Praze velmi rychle. Sebe řadí lidí sociální kredit a nebudou moci mít auta. Tady další příklad toho, jak musí auta parkovat bez stodůlka na trávě. Tak a my si teď popojdeme teda k tomu inkriminovanému místu konkrétnímu. Tak vozidlo v kruhovém objezdu, pěkně, ano. Tak, to je ulice Předsechtělová na Stodůlkách na Velké ohradě. No, takhle uprostřed krásně vozidla taky. Samozřejmě se dají normálně odtáhnout, všichni jsou odbrždění. Davide Vodráško. Když jsem to sotva tu kameru vypnul a pošel jsem tři kroky. Jedno auto na trávníku, jo, druhý auto na chodníku na trávníku, tady vozidlo hned za přechodem. Takhle prosím vás, ODSka řeší vaše životní problémy. Jo. Jenom takhle si uděláme, aby bylo vidět, kde to je, že to je Předsechtělová, Kurzova. A tady další auto na trávníku. Úplně všude, ve všech rozích, tady. Úplně všude jsou auta na trávníku, úplně všude. A odtáhnou jenom jedno, který překáží údajně ve vyjetí, jo? Další auto na trávníku. Tady auta dokonce v protisměru. Další auto na trávníku. Pořád ta samá ulice. Ve všech křižovatkách, nebo ve všech sjezdech z kruhového objezdu jsou auta. Tady dokonce po obou stranách. Takže když se auto otáhne, tak nevím, jak teda vyjedou, jo. Další vozidlo na chodníku. Ano. Dobrý den, městská policie mě otáhla vozidlo Ford. Já mám dokoli v autě. Dobrý večer. My to budeme natáčet, protože městská policie to auto táhlo neopravně. My celý tady to budeme natáčet. Tady se nesmí natáčet. To můžeme natáčet. Tady se nesmí natáčet. Může se, pane, natáčet. To je naprosto normální záležitost. To je o svobodě slova, svobodě projevu a o mých právech. A já si můžu natáčet, pokud se jedná o moje vozidlo a o to, kdo s ním všechno byl ve styku a co s tím co prováděl. To, je to Ford Mondeo. Tak. Víte, vozidlo jsem nezamčel, vozidlo nebylo zamčeno. Nahrál jsem si to, městská policie Praha mě dala přes dveře štítky lepící, aby teda jako tímto způsobem to nějak zabezpečili, nebo nevím na co, zabezpečili dveře za pomocí lepících pásek. Takže vozidlo bylo normálně přístupné, bylo odbržděné, nebyl tam daný kvalt. Ve vozidle jsem měl telefonní číslo,
případně kdyby náhodou, že jo, prostě já to tak dělávám, aby mohl člověk zavolat. Takže já jsem měl všechno udělané tak, abych nikomu víceméně nebránil tomu vozidlo otlačit, aby mohl odjet. Ostatně udělal to tak, jak se to běžně dělá všude v České republice. Prostě se, kde se nedá parkovat, jak se vozidla odbrždují a popotahují. Úplně normálně, každý to zná, kdo má auto. A jak jsme natočili, prostě stodůlky jsou celý takhle posetý vozidlama v druhé řadě. Ne, když to tam doplníme potom, prostě to je typický příklad. To je typický, jak ty budou se šikanovat, když mají tvý data. A přitom policie si je kolem tvýho auta, všude tam ví, že jsou auta na chodníku. Jsou auta na chodníku, na trávníku. No, vůbec neřešej, a mě tohle auto odtáhnou, přitom to tam prostě ve stodůlkách se tohle je běžnou praxi. A to je praxi v celé České republice, to je úplně všude tohle. Takže tohle považuji za obyčejnou šikanu, nic jiného. Zvlášť, když tam jsou rozbombardované parkoviště úmyslně a kdo ví kolik týdnů, neopravovaný, nikdo tam nepracuje. Ta odtahová služba, která tam přijela, mohla bez problémů auto odtlačit, nemusela ho odvážet a dělat mě tyhle na schvály a komplikace. To jsou mě věci. To nevadí. Policii dokonce můžeš natáčet úplně běžně, protože to je služba veřejná. A ta nemá právo ti nic zakazovat. Fakt jsem přijel, teďka myslíš, že to bude jiná? Je to možný. Tak pánové vidějí, že prostě to nebude jednoduchý, tak si je zavolali. No. Proč jinak by tady byli? Přitom to může být jednoduchý, stačí auto vrátit. No. Ne, nejsem. Kolikže máš zaplatit? 2000, částka 2150 korun. Dobrý den, vážení diváci. My jsme mluvili v minulém díle shodou okolností náhodou o tom, že Hamáček připravuje sledovací systém, který mu umožní šikanovat nepohodlné občany. Selektivně, protože o nich získá informace. A dneska přesně k tomu došlo. Jirka Černohorský, který je nepohodlný v této zemi, protože se zastal maršála Koněva, který osvobodil Prahu, největší koncentrační tábor v Osvětimi a v Čechách třeba velitele Tobruckých Krys, který bojoval v anglické uniformě proti fašismu, generála Klapálka z komunistického vězení a nechtěl tenhle Jirka Černohorský, aby byla zakryta jeho socha, tak se stal terčem útoků, že je největší troll, proruský putinovec a přitom to tak není. Ale to je jedno. Dneska mu odtáhli auto. Odtáhli mu auto naprosto selektivně. Dalších stovky aut, ty uvidíte na záznamu, nechali stát. Odtáhli auto Jirky Černohorského, policisté. A takhle to dopadne s váma. Budete se někomu nelíbit, třeba proto, že budete mít hezkou ženu a důležitý člověk se rozhodne rozvrátit vaše manželství, tak takto selektivně pomocí shromážděných dat na vás bude útočit. Jako Černohorský je tomu imunní, tak nás to bude stát nějaké peníze. Ale vy potom budete mít problém. Vy, obyčejní lidé, když tento orwellovský systém nastoupí, tak budou mocní lidé zneužívat informací tak, jako je zneužívali z dat EET, jak jsme hovořili o Pavlovi Vinčovi, který je prodával mafii a který osobně vydíral z daňových hlášení a z materiálu státní správy podnikatele a byl přitom chycen. Tak přesně takto bude vypadat nejnovější Hamáčkův systém. A ještě není zapojen, ale už se podle GPSky a odposlechového zařízení, které určitě nějaký chytrý bysák nebo policista, strčil do auta Jiřího Černohorského, dalo zjistit, že parkuje v druhé řadě. A už se dal šikanovat. A takto budete šikanováni vy. A ani nebudete vědět proč. Prostě se nikomu nebudete líbit. A nebo si někdo bude potřebovat splnit plán pokut a vy nebudete důležití. A to je přesně ta podstata, proč ten systém nesmí být zaveden v praxi. Já vám děkuji.
dnešní ráno už jsem Jirku a Michala opustil a my se teď podíváme na jednu takovou ulici, kterou tady zařizuje místní ODS na Velké ohradě. Zákaz vjezdu mimo dopravní obsluhu. Tak. Je ulice, která je rozkopaná už asi třetí týden, ale to celé je kus, kde mohlo zaparkovat nějakých, dejme tomu, 6-7 vozidel. Protože jsem zákaz vjezdu, tak tady jsou další parkovací místa. Těch je kolik? 2, 4, 6, 8, 10, asi 11. Tak, kde by parkovat správně tato vozidla neměla všechno, protože tady je zákaz vjezdu. Odtažená samozřejmě nejsou, nikdo pokutu nemá. Tak, tady taky parkují další vozidla, která tady nemají co dělat, protože tady zákaz vjezdu. A dokonce tohle je taky legrace. Jo, tady se podíváte. Tak tady je zákaz zastavení v obou směrech od 8.11.2019 do 13.12.2019. Já nevím dneska kolikátýho je, jestli je 25.26, teď si nespomenu, to jedno, jsme v tomto rozmezí a tady stojí takováto vozidla. Jo? Policisté je neodtahují. Aby to nebylo málo, aby to bylo vidět, že skutečně tady zákaz zastavení a je platný. Ano. Tak. I ta značka je rovněž, ano. 8.11.2019 až 13.12.2019 v obou směrech. Všechna vozidla tu bez problému stojí. Nic proti nim, samozřejmě ano, ať tu stojí, protože tady se opravdu nedá parkovat. Je dobře, že tu stojí, to je v pořádku. Řešíme princip. Tak. Takže to je kolik dalších parkovacích míst? 2, 4, 5... 6, 7, spočítejte se dohromady s těma dvouma údajmi, co jsem řekl. Tak, celá tato ulice. Tak a teď se podíváme. Ano, tady je parkoviště, které je tady poměrně nové. A v tuto chvíli je sem zákaz vjezdu, znovu podotýkám. A parkoviště je prakticky plné, akorát nejsou obsazena dvě místa pro handicapované, což je v pořádku. A toto parkoviště je naprosto plné. To je 2, 4, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 13 aut, připočtěte si to a vám tam nakonec napíšu číslo. Další 2, 4, 5, 6, 8, 10, 12, 14 vozidel si dalších připočtěte, o které oficiální cestou při zákazu vjezdu pan David Odráška neumožnil těmto lidem vlastně zaparkovat a tyto lidé zde stejně parkují a mohou být pokutováni. A nejsou, je pokutován pouze Jiří Černorský, který nestojí na žádném zákazu zastavení, nebo nestál, ale prostě se někdo rozhodl, jak se rozhodl, byl líný odtáhnout auto ručně, jak se to běžně dělá všude, v celé republice. Tak, tady máme další vozidla, to je parkovacích míst, dejme tomu 2, 4, 6, 8, 10, ať nežeru, ano. Sem je také zákaz vjezdu. Tak. Z vrchu jsem ještě nezapočítal, dejme tomu 4, 5, 7, no dejme tomu 13, ano. Tohle je taky hezké, tady je zákaz vjezdu mimo dopravní obsluhy, mimo návštěvníků mrše pohádka, jo, a tady je celá řada těch vozidel. Tady ten zákaz vjezdu je tady pořád. Zajímalo by mě, kolik z těchto vozidel je tady v místní školce, momentálně ve školce, jo? Dobře, nevadí, tak jdeme dál. Tady po levé straně také běžně parkují vozidla, takže ani zde momentálně nemůže nikdo parkovat vlivem uzavřené ulice panem Davidem Odráškou, který je starostou městské části Prahy 13, proto jej zmiňuji, považuje jej za plně odpovědného, tak to máme. Kolik aut sem tam tak vejde? Tak dalších si připočtěte třeba 17, nevím, to je jedno. Tak, no a tady po pravé straně třeba ještě 10. Tak. To není všechno. Než dojdu k dalším parkovacím místům, tak podotknu, že jsme na sídlišti v Praze, na Velké ohradě, kde i když jsou dostupná všechna parkovací místa, není tu žádná uzavírka, tak je tu obrovský problém zaparkovat.
Když sem přijedete večer, kterýkoliv všední den nebo v neděli, vyjma teda pátku, soboty, kdy to bývá lepší, ale i přesto je to docela naplněné, tak se může stát, že třeba dejme tomu půl hodinky jezdíte v okolí a nemůžete zaparkovat, protože není kde. Tak, po pravé straně většinou vozidla nestojí, ale tady jsou přímo také parkovací místa. Těch je kolik? 4, dejme tomu 6. Jo. Je Klausova ulice. Křižovatka přece chtěla Klausova, to je celá Klausovka. Tak tady je taky, dejme tomu 6, si jak ji připočtete. No. A tady je taky 6. A tam na konci je taky 6. Tady je to uzavřené už třetí týden. A do tohoto stavu se tato ulice dostala asi během, já nevím, 2-3 dnů. A od té doby tady nikdo nepracuje. Jo, už třetí týden tady nikdo není. Udělalo se tady akorát, navozil se materiál, udělali jste nějaké budky, obrubníky se tu tady udělali, takže dejme tomu dobře tohle odpracovali. Ale přes den, když tu jdu, tak tady buď pár lidí chodí, kouká, nebo tu není nikdo. Ano. No a tady jsme v podstatě na konci. Tamhle už to končí. A do těch všech domů, co tu jsou v Klausovce, tak musí jezdit lidi po této rozbombardované silnici. Tak, já už to ukončím. Tady je vstup do Prokopského údolí, kde když je nejhůř, takže chcete na velké ohradě zaparkovat, tak musíte sem vjet, protože ještě tady je taková malá zástavba, tamhle nová. A až tam lidi musí nechat svá vozidla, aby potom nějakých 10-15 minut pěšky průměrnou chůzí, nebo spíš rychlejší, došli domů. A pokud jsou na druhé straně Velkého hrady u Jeremiášovky, tak jdou domů třeba 20-25 minut. No a takhle se městská část Prahy 13 stará o přeplněné sídliště Velká ohrada a víceméně nechce zde vybudovat parkovací místa. Po střihu se podíváme ještě na jeden nově vybudovaný dům, který se tu postavil. Místo, kterého mohla být klidně parkovací místa, kdyby byl patrový a podzemní a vyřešil by kompletně situaci, co se týče parkování, o kterém vlastně městská část Prahy 13 hovoří minimálně, co si vzpomenu, minimálně 3 roky, když jsem byl účastníkem jedné z diskuzí, ze které mimochodem mám také někde zaznamenaný audiozáznam, kde se o tom vyslovně bavili, že budou řešit nějaká parkovací místa v problematických stodůlkách. No dodnes o žádných nevím. Jenom si tady probliknu dalšího hříšníka, který nejenom, že momentálně je v zákazu vjezdu, ale zároveň stojí na označené části silnice, kde nemá co dělat, aby pokud možno nevěla z parkoviště tato vozidla. Takže tady máme 2 prohřešky na jednou a nikdo to neřeší. A vozidla na tomto místě stojí téměř každý den poměrně často. Nikdy tady nevidím za stěračem nějaké oznámení, ať už kohokoliv, že tady blokuje dopravu. A o to i teď při zákazu vjezdu. No a v závěru opičárna, která stojí na křižovatce Janského Předsechtělova Klausova. Místo, které tady právě mohly být ony zmiňované garáže, které by vyřešily naprosto dopravní parkovací situaci v Praze 13 na Velké ohradě. To je vše. Já vám děkuji za pozornost a zase někdy příště na viděnou.